Dámy a pánové, naši milí divadelní příznivci, já musím, doufám, že bohužel, říct, že tenhle čaj jsme si dneska nalili naposledy, neboť náš projekt Cesty, kdy mapujeme cesty našich herců a hereček, jak se dostali k divadlu, právě dnešním dílem končí. No a kdo by měl být tím posledním členem, kdo by měl být tím vrcholem, než kapitán, kormidelník, naše paní ředitelka Žaneta Benešová. Žaneto, vítej, já jsem ti tady už nalil čaj. Děkuji. Je 5 hodin, pátek, takový ideální čas na vzpomínání. Tak pojď nám říct, když nejsi herečka, i když trošku jsi tanečnice, viď? Ty jsi se zúčastnila taneční naší soutěže, takže kdo ví, jednou třeba budeš i hrát na těch prknech, co znamenají svět. Jaká byla ta tvoje cesta k divadlu? Protože jestli něco se dá říct o tobě jednoznačně, tak ty jsi prostě milovník divadla. To jsi měla od jak živa? Tak já jsem nikdy nechtěla být herečka. No, ne? Ne? A tanečnice? Ne. No vidíš, a byla jsi. nikdy to nebyl můj sen. Já jsem vždycky chtěla být paní učitelka. Vždycky. Já mám ruce umytý. už prostě od mateřské školky, protože moje maminka byla ředitelka mateřské školy. A já mám teda fotku, kterou jsem nenašla, na které mi maminka říká, tak tady si říkala, že chceš být taky paní učitelka. A já jsem za tím cílem prostě šla. Takže já jsem šla na gymnázium s pedagogickým zaměřením. A poté jsem dělala několikrát přijímačky na český jazyk dějepis, protože mě zajímala historie, kam jsem se nedostala. A pak jsem šla teda studovat učitelství na první stupeň. A pak, když jsem se přestěhovala do Prahy, tak jsem si ještě dodělala speciální pedagogiku a logopedii. Takže ta moje cesta byla... Tak ty jsi logopedka? No, vystudovaná. Já jsem pracovala... Čili kdybych měl vadu, tak mi ji umíš no, jako napravit? Já jsem pracovala v pedagogicko-psychologické poradně, kde jsem jako... to byl můj vedlejší úvazek k tomu, že jsem učila, tak jsem ještě docházela do pedagogicko-psychologické poradny, kde jsem prováděla nápravu řeči, ale to už je 15 let. Už no to a asi, vidíte, no, naše cesty slouží i k tomuto, tohle já jsem třeba vůbec netušil. No. Takže jo, to takže ty jsi šla za svým snem učitelským. My jsme se vlastně taky, než jsi nastoupila sem, tak my jsme se poznali v tvý školce. Nebylo to drahé. Nejdřív jsme se poznali v divadle děčínským, k tomu se asi dostaneme, ale pak si dlouhou dobu působila ve školce. Máš tady nějaký dehonestující materiály? Ano, mám tady dehonestující materiály. Takže moje cesta byla naprosto jasná a já tím, že mám jako vystudovanou psychologii, tak téhletý cestě rozumím, protože můj dědeček byl zemský školní inspektor a okolo nás byli jako samí kantoři, kromě toho, že tam pak byli ještě ty divadelníci, ale to jsem v té době já nevnímala, že to na mě vlastně jako působí a ono to na mě působilo tak jako nevědomky a pak se to jako provalilo. Ale ta moje cesta vedla prostě jinudy a já jsem si s ní šla. A do toho ještě vstoupil jeden aspekt. Já jsem od 8 měsíců trpěla atopickým ekzémem, ale to tak, že po celém těle. A vlastně moje přání na Štědrý den mamince, já jsem plakala a říkala, maminko, já nechci žádný dárky, jenom mi prosím tě dej zdravý ruce, jenom mě prosím tě, ať ten Ježíšek mě zbaví toho ekzému. Takže já jsem vlastně celý to dětství, jako vůbec by mě ani nenapadlo, že bych jako mohla prostě jako vůbec jako pomyslet na to být herečka, protože pro mě to byl tak strašný handicap, že jsem opravdu jako dítě proplakala Štědré dny, abych prostě pod tím stromečkem našla ty zdravý ruce. Ale tak to dopadlo. Spala jsem prostě v bílejch rukavičkách, abych se prostě nerozškrábala celá, že jo. A všechny bylinkářky a čarodějnice a nic prostě nepomáhalo.
Až vlastně při těhotenství s Kubou došlo k nějaký hormonální změně a já jsem vlastně rapidně změnila jídelní lístek. Prostě jsem se stala vegetariánem neortodoxním, ale jako maso jsem úplně jako vyloučila ze svého jídelníčku. A pak jsem teda zjistila, že ještě mi ty úplně nejhorší stavy vyvolává víno, takže jsem přestala pít víno. A nepokračuji v té větě dál. Tak piješ asi jiný věci, ne? No, a musím říct, že prostě ten exém jako ustoupil tak, že teda teď čekám na ty kozačky a... Takže teď chceš být herečka, si chtěla říct. Ne. Takže já jsem nikdy ty ambice jako neměla jako vystupovat. Já dobře, jsem jako... a jaký jsi měla ambice? Tak jsi ředitelka divadla, já už jsem se teda zmínil o tom, že my jsme se už v jednom divadle úplně... Aha. Prvopočátku poznali, to bylo Děčínské divadlo, kde jsi teda taky byla na té straně organizace, dokonce nejvyšší, tam si byla taktéž ředitelka. Mm-hmm. Tak jak k tomu došlo? A bylo to no, vůbec to jako bylo, to tvoje bylo, první? Takže vlastně se vlastně prolínala ta kantořina s těma divadlama a bylo to tak vlastně, že když já jsem se rozcházela z Prahy, s Prahou, tak jsem se vlastně vracela do Děčína. Tam ses narodila? Tam jsem se narodila. A vlastně v Děčíně já jsem zahájila svoji pedagogickou práci, která teda začala v roce 1985 a to jsou teda dosti kompromitující materiály. Tady nejsi žádná pionýrka, tady jsi teda paní učitelka. Ano, ano, ale ty všechny pionýrky a pionýři, to jsou moji svěřenci. Mm-hmm. Takže já mám za sebou... Jsi šla v nějakým butiku, ne? Ty šátky, ne, to jsem já tenkrát prodávala. Takže já jsem za sebou měla vlastně 15 let kantořiny, když jsem se přestěhovala do Prahy. A když jsem se poté potom rozcházela z Prahou, tak jsem se vracela do Děčína v takové kuráži, že jsem se přihlásila do výběrového řízení a nastoupila jsem jako ředitelka stagiony v Děčíně. Ale co tě jako k tomu pudilo? No, protože vlastně celý ten můj život byl ovlivněn samozřejmě naším dědečkem, který byl inspicientem a hercem malých rolí v divadle na Vinohradech. A samozřejmě celá naše rodina. Vlastně jsme jezdili do Vinohradského divadla a prostě... Takže jsi tam jako vyrůstala vlastně. No. To je ta druhá větev, ta divadla. To je ta druhá taková linie, která se vlastně odvíjela v mém životě, ale to bylo tak, že ten dědeček jako nikdy na nás jako netlačil, že bychom měli přijet na premiéru, že musíme přijet do divadla. On byl, prostě chtěla. On byl takovej spíš jako, že my jsme si museli vybojovat ten víkend, že museli jsme být jako nahlášeni, že přijedeme do toho bytečku v Praze a že teda on připraví ten program, že půjdeme v pátek do divadla S.K. Neumanna a teda v sobotu, že půjdeme na ty Vinohrady a že teda uvidíme tam nějaké to představení. A děda byl velká persona, protože vlastně tím, že on nás k ničemu netlačil, že vlastně nás nenutil, ale sám tím svým životem v podstatě to svojí oddaností tomu Vinohradskému divadlu, vlastně my jsme viděli tu jeho pokoru a já až zpětně to vidím, že vlastně on to do nás zasil do všech, protože třeba bratr je ředitelem ve Vrchlabí, že jo, A je taky, co je vystudovaný? On je taky vystudovaný pedagog. To znamená. Takže on je taky učitel a pak se rozhodl, že taky bude ředitel. No, taky má za sebou řadu let kantořiny. A on s tebou jezdil do bytečku? Mhm. To jsme takže vy jste tyhle víkendy absolvovali spolu. Do bytečku, v Praze, no. No dobře, takže jsi stala ředitelkou Děčína. Ano, ano. A tam jsme se my potkali. Protože samozřejmě jako děčínská
stadiona, já jsem měla mojí prací, bylo, že jo, jezdit do Činohráku, do Švanďáku, do Dlouhé, do Kladna, do Boleslavy, takže já jsem jezdila, že jo, si pamatuju premiéru Rozmarného ducha, jsem tady byla. To ve mně teda zachovalo zážitek, pamatuju. A vím, že v Děčíně jste byli třeba s Manon, byli jste tam s... Nevím. Hele, já taky už nevím. Nevíš. Já si jenom, že ne, to pamatuju, jak jsme se poznali, jako kdy to vím. Jako jednoznačně, tak možná si to řekni ty. Protože to byla taková myslíš náročná situace. Ano, myslíš tu pohádku, jo? Tu pohádku. Jak jste nepřijeli. Ano. My jsme se znali z té návštěvy z Mladoboleslavského divadla, když jste přijeli do Děčína. A já jsem vás pozvala s Tereskou Kostkovou na hraní pohádky. No a takže to bylo od 9 hodin třeba, že jo? No něco tak nelidskýho, možná 8.45. Možná, ano, to byl dvoják, že jo? No tak 8.45 možná. No a vy nikde s Terezou, že? No a my už jsme se znali, protože já jsem telefonovala tobě. Já jsem netelefonovala Tereze, že jo? A teď už byl plný sál, ty tam samozřejmě těch 420 dětí s paní učitelkama a já, jakožto bývalý pedagog, tak vím, co to znamená, že jo, takhle mít na starost těch 30 dětí, takhle ty pohledy na hodinky a tak ti volám, že jo. A ty si říkal, no, my jsme před Ústím, nebo za Ústím, to je úplně jedno. Hele, teď už ti to můžu říct, jsme byli za Prahou. Prostě jsme píchli. A tak... To už je tak dávno, já jsem taky neměl úplně mnoho zkušeností a byla to moje první výměna pneumatiky. Neměl jsem baterku, protože to bylo v zimě. To bylo ráno teda, že? Tak ona byla ještě tma, bylo to jako snad i sněžilo nebo něco. Tak jako když bylo něco, mělo být špatně, tak bylo špatně úplně všechno. Nakonec se to teda podařilo, my jsme přijeli. No ne, ta představa, že ty si mi řekl, že jste teda před Ústím, nebo za Ústím, ale byli jste jsme za byli, ale byli jsme za Prahou, takhle jsme byli před Ústím. No tak já jsem věděla, že mě čeká teda minimálně 3/4 hodiny ano. S těma dětma, že jo, s plným sálem. A my přijíždíme do divadla, musíme ty dekorace a slyšíme, zjeviště Žanetin hlas. Profesionální pedagogický. Ano. A slyšíme básničku. Seju, seju, hrášek na zelený prášek. A když to říkala asi po 17. Ale ne. Tak už jsem věděl, že je jako problém. My jsme tu scénu velmi rychle postavili, pak jsme odehráli. Nevím, no, tak přežili jsme, nezabili. Tak to nebylo, vlastnost. Petře, bylo to kouká skřítek, kouká ven v malém domku za lesem. Tak pardon, to si pleteš. Jo, tak... A já si myslím, že jsem to profesionálně 3/4 hodiny s těma dětma zvládla. Vzhledem... Ale ty máš i dobrou porožku teda. No. Vzhledem prostě k mé pedagogické historii prostě... Prostě jsem to za tebe odehrála. Co si budeme povídat? No, tak děkuju. Tak, vidíte, tady jsme se jako smířili takhle live. No a tak pojď dál. Kam vedly tvoje kroky dál? Tam si teda děčínovala, ředitelovala. Takže já jsem děčínovala, ředitelovala. No a potom teda došlo k znovu usmíření s mým současným manželem v Praze, takže jsem se znovu vracela do Prahy. Ty chci říct, že se znovu usmířila s Prahou, ne se svým manželem. To jsem předtím řekla, že jsem jako odcházela z Prahy, to znamená, tam byl rozchod. Nicméně já jsem se teda vracela zase Čili do Praha Prahy. Praha získala opět svůj lesk díky tvému novému manželovi. No staronovému, tak se stal manželem. Teda ale nejdřív jsem byla teda jako těhotná, že jo, takže pak už to... Žáme to, že jo, já to nevím tohle, že jo. Takže, když jsem byla v Děčíně, tak jsem už byla těhotná se svým třetím dítětem, s Lindou, a dojížděla jsem do Děčína, do divadla. To bylo ještě v těch dobách, kdy jezdil autobus třeba každých půl hodiny, každých 3/4 hodiny. To dneska vůbec jako si neumím představit mezi Prahou a Děčínem tyhle ty spoje.
No a bylo to tak, že teda synové už se dávno odstěhovali zpátky teda k mému současnému manželovi do Prahy. A já jsem ještě pořád v Děčíně ředitelovala. No a vlastně v okamžiku, kdy se narodila Linda, tak jsem věděla, že už se teda do Děčínského divadla nevrátím. A nastoupila a šla jsem teda na mateřskou dovolenou. A potom vlastně Linda, když šla do školky, tak já jsem nastoupila taky do školky. Jste obě do školky, ní, teď. Šli jsme obě dvě do školky. No a já jsem vyhrála výběrové řízení a stala jsem se ředitelkou mateřské školy v Praze na Jarově. Byla to... Moše Buková. Ano, byla to mateřská škola Buková, pro kterou jsem vlastně vypracovala několik materiálů týkající se, nevím, ochrany přírody, výchova k environmentální výchově. A vlastně to byla školka, která vlastně měla ve svém podtitulu Za ruku s přírodou. A byla to školka specifická ještě v tom, že byla pro děti s imunitní poruchou a s alergiema. Takže my jsme vlastně vařili pro desítky různých alergiků. A tam došlo k našemu druhému setkání. Jo. To jsou ty, další kompromitující. Ano. No tak třeba. No. Tak, to je stejná pohádka. Jo, to je ona. Žaneta řekla, že to zkusí znovu. Nám dát šanci, jestli zase bude dělat toho králíčka, nebo jak je ta básnička. Tentokrát jsme přijeli včas v roli Skřítka Šmodrchy. Tady vystupuje Pavlína Jurková. No. Takže to byla mateřská škola, která vlastně... Jenom já bych chtěl říct, prosím vás, tady na té fotce, to vypadá, že to je nejen pro alergiky, ale i nějaký jako zavostalý. Já tam prostě vypadá... Můžeš podívat na datum? to není zase tak dlouho, no? No ne, ale já vypadám, že mám nějaký jako problém. No, nic, pojď dál. No a vlastně tady naše spolupráce, tady třeba Ivo Steimer, Lukáš Jurek. A ty mají hezký fotky, tady jo? Už se rodila budoucí spolupráce. Vendulka Křížová, Renda Přibyl, protože ta školka byla zapojená do projektu Celé Česko čte dětem. Aha, to je zajímavá fotka, Žaneto, převlíkáš se? Z jakého to roku? 2014-15, ona má stejný vršek, prosím vás, tady se podívejte, s Vendulkou Křížovou. Jsem ti to nenápadně ukázala, ne, abys to takhle profláknul. No tak tady třeba jsem taky v kroji, podívej se. No. Mhm. Jste blízko přírodě. No, to jsme vynášeli Moranu. No a samozřejmě každá věc jako někdy končí, no. Tak skončila bohužel i mateřská škola Buková, což byl pro mě jako obrovský střet s politickou mocí a poznání své bezmoci, protože vlastně i těch 50 rodičů, kteří tam měli ty děti, které vyžadovaly určitou péči a věděli, že v jiných mateřských školách v podstatě nebude se pro ně vařit s tím ohledem, že prostě bez mléka, bez vajec, bez ořechů, bez, nevím, bez mouky. A pokud ty maminky šly do jiných mateřských školek a zjistili, že prostě jim tam ty děti nevemou. A my jsme tam měli třeba děti po chemoterapiích, děti s X různýma poruchama a měli jsme tam hlavně zdravotnický personál. A samozřejmě dneska, v dnešní době, už není možný zřídit příspěvkovou organizaci pod školstvím, aby zaměstnávala zároveň zdravotnický personál, který patří pod ministerstvo zdravotnictví. Že jo? Ale tím, že tato školka měla 50-letou tradici, tak ještě pořád se to dojíždělo a vlastně ta jistota, že ten pedagog tam má zdravotníka v případě, že by došlo prostě k anafylaktické reakci,
což já jakožto laik bych prostě neuměla to dítě zachránit, ale to vědomí, že tam máš dvě zdravotní sestry, které to umějí, tak pro mě i pro ty rodiče byla hrozná jistota, že věděli, že o to dítě nemocný je prostě postaráno. No a rozhodnutím paní starostky tehdejší na Praze 3 došlo ke zrušení té mateřské školy a vlastně ten boj těch rodičů, tenkrát se to prostě i do televize dostalo, do novin, no a nedokázali jsme to. Prostě ta školka byla zbouraná. No a já jsem prostě zažila strašné okamžiky bezmoci na těch všech zastupitelstvech, kdy jsme prostě bojovali za tu školku. No a do téhleté psychické bezmoci přišla jednou pozvánka od Pavla Kheka a Petra Mikesky, jestli bych nechtěla přijít někam na představení na Vinohrady a že byste se mnou potom chtěli hovořit, tak já jsem vůbec nevěděla, proč se mnou chcete hovořit, že jo? No, takže jsem šla do toho divadla 21. Já nevím, se nepte, já si to nepamatuju. To nepamatuješ? To bylo pro mě docela zásadní. Jo, ale nevím, že jsme byli v D21. No. A tak potom... Jo, my jsme tam ale hráli. No. Tak to ne, že jsme šli. Vy jste tam hráli, no. A nevím, co jestli. Manon Lesko, Manon. Já si to už pamatuju. Po Manon. Jo, a měla jsem na sobě ten kabát, který mám dneska. No. No a tam jste mi teda řekli, že teda pan ředitel Skřípek odchází do důchodu a jestli bych teda nechtěla jít do Boleslavy a... Do nějakého toho výběrka. Já jsem tenkrát vlastně tím, jak jsem strašně jako bojovala za tu školku, a věděla jsem, že to je prostě v háji, že prostě ta, že to nedokážeme, tak jsem vlastně se z toho nezhroutila, protože se pro mě otvíraly další dveře, které jsem vlastně cítila, že strašně chci, ale nevěděla jsem, jestli vůbec jako je to reálný, že jo, jestli v podstatě jako tady v Boleslavi na mě někdo čeká. Vlastně následovalo potom představení před správní radou divadla, před radou města, byla jsem pozvaná k panu primátorovi, pak jsem teda byla, nevím, jak to bylo, pověřena řízením, že jo. Pak jsem se teda hlásila do toho výběrového řízení a... A to dopadlo. No, a už je to teda 6 let. To je neuvěřitelné. To je pořád málo tady. No. Když tady měl svůj díl Milan Koníček, mm-hmm. tak to jsou vzpomínky, které prostě jsou opravdu... máš pocit, že se dotýkáš historie. Tohle to 6 let je pořád jako současnost. No dobře, takže to jsme se dostali do dneška. Teď mi řekni, co Žanetu Benešovou dneska, i přes všechny zkušenosti, které samozřejmě víme, že ne každý den si plujeme na obláčku, je spoustu jako náročných situací, tahle situace vůbec, co nás jako postihla, že vlastně celá sezóna je zavřená, my už máme vyrobeno, takže jsme vlastně celou sezonu nehráli. Co i přesto to ti dává víru, že to divadlo za to stojí bojovat? Co tě na něm baví? Já si myslím, že vlastně to pociťujeme na sobě každý den, že my vlastně v téhleté situaci nejsme kráceni na svých životních potřebách, že jo? Můžeš si koupit rohlík, mlíko, chleba, benzín, máš teplej byt, máš postel svojí, takže by se zdálo, že v podstatě jako nám nic nechybí, že jo? My jako vlastně můžeme žít životem, aniž bychom nějakým způsobem strádali. A přesto to cítíme, že nežijeme plnohodnotný životy. Prostě to cítíme, že ten náš život je na nějakých prostě, nevím, na kolika procentech, na 60% nebo na 70%, asi u každého zvlášť. U každého asi je to jinak,
asi právě je to to, co nám je teďko odpíráno, že jo? Takže co to je? Je to setkávání, jsou to prostě vztahy, je to obejmutí, jsou to prostě pohledy do tváře, do očí. A co to je? Rovná se teda, to jsou setkání kulturní a minimálně do těchto 30% jako divadlo patří, že jo? Chybí nám kultura, chybí nám ta osobní setkání a divadlo je, myslím, to nejintimnější osobní setkání, který ti přináší kulturní zážitek a vnímáme to jako, že prostě nám to chybí, že jo? Kultura tak je to, je to, je to nějaká dotváří. Nadstavba, která není životně nezbytně nutná. Ale cítíme to, že... Picasso řekl takovou hezkou myšlenku, já jsem si někam zapsal, umění smívá prach každodennosti. Myslím, že jako všechny říše starověký prostě věděli, že jsou ty profání věci, ten běžný život, pak vždycky potřebovali nějakou tu slavnost, něco, co je to výjimečný. Obvykle tam bylo něco divadelního. Čili to my teď úplně nemáme. Já teda, Janeto, pevně doufám, že ten díl, jelikož je poslední, tak vysíláme v době, kdy už všichni jenom teď kroutí u svých monitorů hlavou a říkají, i vy truhlíci, vždyť už hrajete. Tak kéž by tomu tak bylo. Co bys jsi teda na závěr toho našeho povídání jako přála do těch dalších? Jak dlouho teda děláš divadlo? 6 let a v Děčíně? 3. Tak to zaokrouhlíme na 10. Do té další desítky svý divadelní. No, tak já bych si přála, aby vlastně tahle ta doba nám přinesla to, abychom už nikdy, trošku teda bych to zobecnila nejenom na divadlo, ale vlastně, aby tahle ta doba nám přinesla jednou provždy jasnou odpověď na to, že prostě nemůžeme zavírat nemocnice, že si nemůžeme nechat utíkat zdravotní sestry do zahraničí, že nemůžeme nechat doktory utíkat do zahraničí, že není dobré, když prostě personál škol jsou povětšinou důchodci, že jo? Protože teďko nám ti kantoři starší říkají, já ale nechci jít učit, protože se bojím té nákazy. To znamená, ukazuje to na něco v tom systému, že je špatně. Že prostě by měli dostat takové nabídky mladí kantoři, aby šli do toho školství. A jedna z těch odpovědí by prostě měla jednou provždy být ano. Kultura je součástí našich životů. A ukazuje to, že to, co říkáš, že ta všednodennost a každodennost nám prostě k tomu štěstí nestačí. Tak aby jednou provždy zůstalo to povědomí, že prostě ano, je to kultura, co nás dělá lidmi a co nám z té každodennosti dělá prostě svátek. Tak aby ty naše dny byly svátky a aby to divadlo přispívalo k tomu, že jsou lidé šťastní a že mají pocit, že žijí ten život plnohodnotný. Barevný. A nejenom na těch 70%, že? Ale na 100. Tak, dámy a pánové, to je náš poslední díl. Dopila si čaj? Ano. Chceš ještě nalít? Ano. Takhle to už si vypijeme mimo záběry kamery. Žaneto, já ti děkuju. Já taky. Nepolej mi ty archivní materiály, prosím. Můžu polejt tady to s těma svýma fotkama? Ne, to bych taky vrátil. Já ti děkuju, že jsi za námi přišla, že jsi s námi pobyla. Já taky děkuju. Byla jsi naším posledním hostem v tomto projektu. Já pevně doufám, že všechny další projekty už budou jenom live, že budete sedět v ledišti, že opravdu to bude face-to-face kontakt. Dámy a pánové, posledním hostem byla Žaneta Benešová, naše paní ředitelka, a my vám teď přejeme hezký večer.
Já tobě děkuji za všechny ty díly a vám přeju pevné zdraví a na viděnou v divadle. Tak na zdraví. Na zdraví. Ta-da-ta-ta-da, ta-da-ta-ta-da-da, ta-da-ta-ta-da-da. Zatančí něco k tomu.